K dominantám Rakovnického náměstí bezesporu patří kostel svatého Bartoloměje, ale i s ním sousedící budova tzv. Dívčí školy, dnešní druhé základní školy. Byla uzavřena půjčka s hypoteční bankou ve výši 40 000 zlatých. A tak se v roce 1885 začalo se stavbou dívčí školy a opatrovny. Současně byla zbořena škola triviální, která svou nevhodnou polohou přes celou šířku náměstí zastínila výhlídku na děkanský chrám a dům Schubertů, který byl pro tento účel vykoupen. Nová školní budova, dnes budova A, byla připojena k východnímu zakončení pořadí domů náměstí. Provedení stavby nebylo jednoduché, neboť na místě školy se dříve nacházel rybník Sekera. Ale zásluhou obezřetného vedení známého pražského stavitele Salera se podařilo překonat potíže a tak byla budova nákladem téměř 60 000 zlatých dokončena. Až 26.9.1886 odevzdána svému účelu. Že zastupitelstvo tehdy na školství dbalo, dokazuje i to, že za necelých 10 let byla postavena měšťanská škola chlapecká. Na tuto akci tehdy velmi přispěla i městská spořitelna. Život a vývoj nové školy byl od počátku spjat i s rozvojem celého města. Rakovník se od počátku 20. století začal rychle rozrůstat. A tak nové školní budovy opět přestaly vyhovovat. Navíc do rakovnických škol docházeli i žáci z přilehlých obcí, což přinášelo i stále větší náklady. Ve škole se také pravidelně uskutečňovaly lékařské prohlídky, dokonce i prohlídky zubní. Škola samozřejmě reagovala i na významné události spjaté s životem celého města i republiky. Byla to i návštěva prezidenta republiky Tomáše Garrigua Masaryka v Rakovníku, která se uskutečnila 17.7.1926, ale i každoroční oslavy 28. října. Ve školní kronice se odráží i velký smutek nad úmrtím Tomáše Garrigua Masaryka v roce 1937. Na dívčí škole už od roku 1921 působila odbočka Československého červeného kříže. Žákyně nacvičovaly různá divadelní představení, zúčastňovaly se příprav různých dětských akademií. Samozřejmostí byla výuka ve školní kuchyni. V jubilejním školním roce 1935 až 1936 byl do školy zaveden telefon. V témže roce se konaly oslavy 50. výročí vzniku školy. Žákyně předvedly divadelní představení podle Kiplingovy knihy džunglí s názvem Mauglí. Dále následoval sjezd absolventek a velmi úspěšná výstava sestavená z prací žákyň. Jak byly oslavy úspěšné, vyjadřuje i kronikář. I Sluníčko má radost, že to tak dobře dopadlo. Pokladní odborná učitelka Símová nestačí chodit ukládat. Co všechno krásné se za to pro školu pořídí. Po okupaci přišly změny související s revizí učebnic a knih školní knihovny. Učitelé byli stále více pod tlakem státních úřadů. Navíc museli složit zkoušku z němčiny, která byla vyučována na úkor české literatury a dějepisu. Nedílnou součástí ve válečných letech byly stále prodlužované zimní prázdniny. V únoru 1945 byla škola zabrána pro pomocnou nemocnici. Později zde byl zřízen vojenský lazaret. Sovětská armáda přenocovala v budově 1 noc. Jinak byla škola sběrným táborem pro různé uprchlíky. Po válce nastaly ve škole změny související se změnami ve společnosti. Projevilo se to především v nové organizaci vyučování i ve zlepšení a vybavení školní budovy. Od roku 1948 přestalo oddělené vyučování děvčat a chlapců a tak polovina žákní školy přestoupila na školu chlapeckou a naopak. V roce 1956 bylo započato s výstavbou tělocvičny, která byla postavena hlavně zásluhou nadšené práce rodičů, pracujících většinou ve svém volném čase a zdarma. Poprvé se v tělocvičně cvičilo 17.12.1956. Do konce roku 1956 byla dokončena výstavba školní dílny. Ve zlepšování vybavení a opravách školní budovy se pokračovalo i v dalších letech, například rekonstrukce elektroinstalace, výměna oken, podlahové krytiny ve třídách a podobně. Také vyučovací výsledky řadily školu na přední místa v okresu. Studium žáků na středních školách, úspěchy v předmětových olympiádách a soutěžích,
včetně sportovních. Škola také začala podporovat projekty, jako je například lyžařský kurz, vodácký kurz a cyklistický kurz. Významnou osobou nejen na škole, ale i na Rakovnicku byl Karel Mejstřík. Od roku 1927 na Rakovnicku působil jako odborný učitel na měšťanských školách až do roku 1945. Věnoval se místní kultuře a osvětové činnosti. Byl členem někdejšího akademického spolku Krakovec. S jehož dramatickým souborem pracoval a byl jedním ze zakladatelů a zároveň dlouholetým členem redakčního kruhu Rakovnických novin. Nedílnou součástí druhé základní školy v Rakovníku byla a je školní družina. Před více než 30 lety sídlila v bývalé Otově vile u autobusového nádraží. Byla v době střídavého vyučování přeplněna žáky všech rakovnických škol, protože byla jediná ve městě. V té době 10 vychovatelek přivádělo denně kolem 300 dětí. V roce 1983 se školní družina přestěhovala do Nádražní ulice, do budovy bývalého hotelu. Prostory byly vyhovující, ale chyběla však zahrada. V té době existovala pouze 4 oddělení pro děti prvních až třetích tříd. K poslednímu stěhování došlo v roce 1997, kdy byly zrušeny bývalé jesle a na jejich místě byla později postavena speciální škola. Z těchto jeslí byla družina přestěhována do jednoho z pavilonů mateřské školy v parku. Zde působíme do dnešního dne. V roce 1986 byla škola pověřena MŠČSR, aby ve spolupráci s UVP Praha ověřovala využívání výpočetní techniky na základních školách. Tím byl dán základ dlouholeté tradici tzv. Matematických tříd, o které je i v současnosti velký zájem. V roce 1988 začala výstavba nové školní budovy, dnes budova B v Nádražní ulici, která byla dána v září 1993 společně s novými šatnami do provozu. V roce 1995 byla zbourána stará tělocvična a v roce 1996 se začala stavět tělocvična nová, která byla slavnostně uvedena do provozu 23. října 1996. Kromě dalších změn byla díky sponzorskému daru od firmy Procter & Gamble modernizována. V současné době jsou všechny počítače napojeny na internet. Každý zaměstnanec i žák může využívat svoji e-mailovou adresu. Ve školním roce 2012 až 2013 byl ukončen projekt EU peníze školám OPVK. V rámci tohoto projektu škola čerpala téměř 3 miliony korun na vybavení IT technikou, vytváření digitálních učebních materiálů a půlení hodin matematiky a českého jazyka. Škola nadále pokračuje ve zkvalitňování podmínek pro výchovu a vzdělání žáků, modernizace IKT zařízení, vybudování Wi-Fi sítě, rekonstrukce akustiky tělocvičny a tak dále. Dlouhodobě se žákům a pedagogům daří ve sportovních a předmětových soutěžích v rámci okresu, kraje i republiky.